samozřejmě kdo za ten, protože ono samozřejmě dá se udělat všechno, dá se to bezhlavě přeložit na koleje. My jsme viděli takovou spalovnu ve Švýcarsku, která spaluje komunální odpad a vyrobeným teplem, vlastně vedle stojí papírna. A víte, já nevím, jestli jako papírna, která vyrábí recyklovaný papír, to je takový provoz, kde se vlastně rozemele ten stávající papír, no se v takové vodní lázni, to se udělá z toho taková emulze, která se potom na takových plátech, na takových pásech suší a k tomu sušení je potřeba obrovské množství tepla. To znamená, tam to perfektně funguje. Vlastně taková ta koexistence dvou fabrik, to znamená komunální spalovna, zase komunální odpad a vlastně na městy, dodává to teplo do té papírny a tam samozřejmě jakoby ta ekonomika je mnohem úplně někde jinde, protože za to teplo vám neplatí občané. My přece nechceme tím, že postavíme spalovnu, zdražit teplo v Karviné nebo prostě kdekoliv jinde, to jakoby to není přípustné, že? To znamená, pokud by taková koexistence samozřejmě podniku existovala, no tak potom samozřejmě můžou být i, řekněme, vyšší zisky, nebo vysoké zisky, protože tento podnik, který pokud se postaví, tak by neměl mít vůbec žádný zisk. Protože on v podstatě to, ty tržby, které on získá, v podstatě těmi bude hradit náklady na likvidaci toho odpadu. Není důvod, protože město jako takové není podnikatelský subjekt. Ono nestaví toto zařízení za účelem tvorby zisku. To znamená, tam samozřejmě tržby budou krýt náklady. Tak to je a samozřejmě ten rozdíl, který se nedokryje, musí být hrazen tedy těmi, kdo ten odpad do toho zařízení budou dovážet. No ale to jsem chtěl říct jako k tomu švýcarskému modelu této koexistence dvou firm, tak samozřejmě ty zisky díky tomu byly vysoké a samozřejmě si mohli dovolit kolejovou dopravu, která ve své podstatě investičně a provozně je to samé, co ta spalovna. Jo? Tak drahé to je. My jsme ještě neodpověděli, nebo spíše vy na ty ceny, co se tady pán ptal. Vy jste položil tu otázku, kolik bude stát u občany. No tak to je jako věštit z křišťálové koule. To bude zadarmo, protože energie se prodá a my nebudeme platit nic. Kež by tomu tak bylo. Odpad z Německa, z Polska, já vím, jak se to dělá v republice. Ze všech států se tady vozí odpad, bo to je nejlacnější. A nebojte se, oni už tam... No ono to tak není, protože odpad se v tuto chvíli dovážet nesmí. A pokud se dováží, tak je to znova jakoby přečin proti právu a pokud se samozřejmě odhalí tady, protože ono, nikdo tady nemůže dovážet odpad za účelem tím, že tady bude levně likvidován, to prostě nejde, protože to právo neumožňuje. Ještě tady bych... Prosím? Levně ho podpálí. No levně ho potom podpálí někde, ale jako to musíte sami přece uznat, že toto není normální jednání, toto je prostě protiprávní jednání. A proč to ten stát dovolí? No tak ten stát to nedovoluje, ten stát má své orgány, má ty své celníky a tak dále, kteří by tomu měli zamezit, no tak pokud tomu nezamezí, ale no to není otázka teď tady na nás, že? Je to samozřejmě problém, který se, a víte, ono je to zase v souvislosti i s vlastně legislativou, která v Německu byla přijata. Tam se zakázalo skládkování odpadu, který má energetický potenciál, mimo jiné. Začaly se tam stavět zařízení takové ty na to třídění toho odpadu na tu frakci výhřevnou a na tu frakci kompostovatelnou. V zásadě výsledkem toho bylo to, že v Německu jsou plné sklady různě vyrobených komodit z toho odpadu a nevěděli, co s tím, protože spalovací kapacity v spalovnách mají malé a spalovny budují teprve. No tak co s tím odpadem? No tak vymýšleli prostě a samozřejmě vznikli různí podnikatelé, filutové, kteří prostě řekli, no tak já vás toho odpadu zbavím, ty mi něco zaplať. On to tady v kamionu, který deklaroval, že veze jogurty, dovezl, někde to tam vysypali prostě do areálu bývalého zemědělského družstva, ale to je protiprávní jednání, tak prostě tak to jakoby nemůžeme předpokládat, že takto by někdo se choval. Prostě toto je potřeba postihovat, potírat a samozřejmě proti tomu, ale k těm cenám.
věštit v podstatě ceny za komunální odpad v roce 2015-16, což je někdy období, kdyby zařízení mělo být uvedeno do provozu na skládkách, je opravdu křišťálová koule, protože Evropská unie, já jsem už to tady na začátku říkal, motivuje členské státy k tomu, aby odklonili odpad ze skládek tím, že zavádí, nebo že je nutí zavádět ve svém právním systému poplatky za ukládání na skládku, což je jakoby ten nejhorší způsob využití odpadu z hlediska nějaké hierarchie. V tuto chvíli je předpoklad takový, že za tunu komunálního odpadu by měl být ten poplatek na té skládce zhruba 1500 korun. Dneska je 500 korun kompenzační poplatek. To znamená, ten poplatek by měl o 1000 korun vzniknout, plus by měl zůstat zachován v nějaké míře kompenzační poplatek. Toto všechno je pouze v tezích odpadového hospodářství nebo zákona o odpadech. A tyto teze ještě projdou dalším samozřejmě legislativním procesem v okamžiku, kdy zákon bude parlamentem schválen, tak v ten okamžik můžeme přesně odpovědět na tuto otázku. A předpoklad je samozřejmě takový, a na tom celém, protože zase berte, kdo je akcionářem společnosti, jsou to města. Města nemají zájem platit za odpad víc, než za něj budou muset platit na té skládce v budoucnu. To znamená, celá ta ekonomika toho projektu je vlastně postavena tak, že by tato cena za likvidaci odpadu ve spalovně neměla být vyšší, než ta očekávaná cena na té skládce. To znamená, jako ta cena za ten odpad v té spalovně se odvíjí, a tak to samozřejmě, to všechno by mělo být vybalancované, nastavené, ale je to věcí samozřejmě budoucího vedení společnosti a tak dále, jak se to v té provozní době nastaví, tak by měla být ta cena stejná. Jinak to nejde. Protože toto je akceptovatelný způsob nakládání s odpady a musí být ekonomicky přijatelný. Tak, a tam tak já teďkom dám prostor panovi tam vzadu. Dobrý den. Bude to možná trošku delší, než jsem čekal, na které věci jsem si tady napsal. Já nevím, jestli to tu zaznělo na začátku, ale uvedu na pravou míru základní informace z plánu hospodaření z odpady pro Českou republiku, aby byl v souladu s předpisy Evropské unie. Tam je jednoznačně napsáno, že odpad, aby se základním pravidlem je prevence vzniku odpadu. Na druhém místě je využití vratných obalů, třetí je recyklace a o tom, o čem my se tady dneska bavíme, to je teprve bod číslo 4, spalování a energetické využívání odpadu. A na pátém místě je to skládkování. Takže tento celý megalomanský projekt za 5 miliard korun, na které si chceme někde půjčit a které nám někdo ještě něco dá, vlastně snažíme se pouze zjistit, jestli je lepší čtyřka nebo pětka. Samozřejmě čtyřka je lepší než pětka, to známe už ze školy. Ale nikdo, ani kraj, neudělal nic pro to, aby jsme naplnili požadavky plánu hospodaření z odpady v České republice, a to jsou ty první tři body. To znamená snižovat, zabraňovat vzniku, recyklovat a hlavně využívat všechny odpady, které je možno dále zpracovat na výrobu takových surovin, jako je ropa a podobně. I takové technologie už dneska existují. Teď se vrátím k tomu, co jsem tady slyšel od mluvčího za kraje. Jestli můžu počkat, než přijde, protože je to především, jak jsem pochopil, na něj. Já se tady pokusím odpovědět na vaši otázku. Vám jde o naplnění hierarchie nakládání s odpady, transformace evropských směrnic do naší legislativy. V tomto směru v podstatě plán odpadového hospodářství krajský akceptuje to, co nám Evropa nastavila, hlásí se k tomu, čili samozřejmě chceme akceptovat tuto hierarchii. Co se týče materiálového využití, je pravdou, že Česká republika, potažmo samozřejmě náš kraj, neplní nastavené požadavky Evropské unie. Je to pravdou, každoročně se ta situace zlepšuje, plní se, kraj proto dělá maximum, co může. Existují projekty ve všech městech, v podstatě celého kraje na posílení intenzifikace třídění. V tomto směru my náš projekt máme doplněn i tyto projekty. Čili není to projekt jenom o spalovně, o vybudování toho energetického využití té zbylé směsi, ale v
ruku v ruce s tím jdou projekty jednotlivých měst na posílení